tupíruju, potom to přitáhnu lakem, to je všechno. Jaký to je pocit? Dobrý? Pro krásu se musí trpět. Měl jsi někdy problémy s těma preperkama? Nikdy. Oni jsou dredy. Bankáči, my jsme napravo. Jakou značku používáte nejraději? No tu ten ne, spíš Libar růžovej. Libar. A máte jakou radu třeba pro mladou generaci pankáčů? Ano. Na tom Silvestru, ne, to bylo na těch narozeninách, to bylo v létě, nebylo úplně takovýhle, to ještě nebylo. Aha, to je dokument. Ale já jsem chtěl říct, že je velice užitečné, že se mladí lidé schází takhle ve skupinách, popíjí alkohol, aby se uvolnili, protože alkohol je skvělý, pozbuzuje muže a uvolňuje ženy, že ano, to všichni dávno víme. Alkohol je prostě skvělý a jsem rád, že prostě to tak funguje. Ano. Ještě jednou, ano. Řekni to ještě jednou. No, tak ještě ne. 3, 2, 1. Já jsem nic neviděla, ale budu ti věřit, že to bylo až tamhle. Až to bylo tamhle. Až na ně. Počkej, tak znova. Tak jo, znova. Jo, oblíbená barva. Černá. No. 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 Tak jo, a ty řekni, odkud pocházíš, jak se jmenuješ? Ahoj, já jsem Plzně, já jsem Olda. A oblíbená barva ne? Moje oblíbená barva je růžová. To je správně. Jo. A můj kamarád. Záběr za chvíli. A můj kamarád jsem já. Nejlepší kamarád, jo. Jo, můj kamarád jsem já. Pata 19 let, barva oblíbená černá. Díky se myslím to nějakou kuriozitu. Třeba, že máš sbírku porcelánových slonů. Čurán do umyvadla. Ne, to on čurá do umyvadla. Pa? To jsi přišel pozdě. Tak do vany čurám. Dobře, tak jo. Já čurám všude, kde je to. On mi poblil, ne, čurák. Kdo? No, Viktor. Mě se taky, ale ty vole. Ne, tam přijdu, ani si nesednu, vole, a jsem poblitý. Ne, vole, obě dvě nohy mám poblitý. A páhnou až tam odsaď až sem a jsem poblitý. Smrdím. Jdi do prdele, nebo se pobliju. Ale fakt, že se mi chce. Můj životní postoj. Bude většinou tady jako na štigmo. Na štigmo? Můžeš mi říct, jestli si něco dáváš do nosu, kromě prstů? Nedává ani prst. Ne, občas ona mi to dává. Dáváš si prsty do nosu? Jako snaží se, že to je jako nějak jako sexuálně přitažlivý, ale není. Co tam dát? Já nevím, chceš? Pro Grindy pandy! Neloví to někdo? Počkej, čistí huby. Ne, neví to, etanol nevodí elektrický telefon. My se to tady já vám to furt říkám. Že nevím, co vám říct, takže... Jo, skvělý. Povídej mi něco o sobě. Co vám říkám o sobě? Prostě takhle, já ti budu pokládat, když to se pletí všude, toho máš... Já budu mluvit, já tady tiskový muž. Dobře, jak se jmenuje? Tiskový muž. Jak se jmenuje? Je to Jana. Děláš legraci, ne? Nedělám. Nedělám si legraci. Dobře, tak, ale tak to bylo špatný, takže to zkusil sama. Jaká je tvoje oblíbená barva? Zelená. Že by to bylo takový to... Ty by nepřinesi asi to, tady asi. Nepřinesi, ale tady by to nemohlo používat. Tady si černý něco.
Kejmí očima, jestli ano nebo ne. Co? To říkám, kejmí očima, jestli ano nebo ne. Ty se na mě dívej a ty si mě vždycky jenom tipnou. Jo, dobře. A ty vždycky kejmeš, jestli je to pravda. Kolik má zubů? Mám jíst, mám No, 31. Počkej to. Máš ho, jak má dlouhý jazyk? No, tak 10 cm. Jako od kořenek. Jaká je tvoje oblíbená barva? Zelená. Kdy jsi se narodila? No, už je to dlouho. Kolik je ti let? A ráda chodíš na koncerty? Ne. Jsi chlapeček nebo holčička? Ti to rodiče ještě neřekli. Jaký písmenka máš nejradši ze svého jména? 666. Písmenka. Ano. A máš Ježíše ve svém srdci? Máš srdce na pravý nebo levý straně? Já mám Ježíše v srdci a mám rakovinu srdce. To je smutný. Hele, myslíš si, že tvůj krevní koloběh je v pořádku nebo trpíš nedostatkem krve? No, v mém alkoholovém oběhu je hrozně nedostatek krve. No comment. Máš rád Gumítky. Máš rád tvarohový koláčky? Jo, A rád se s nimi nacpáváš? celkem. Jo, nedívej se dolů a řekni, co máš napsáno na tričku. Počkej. Odkojeno svící s úsměvem na líci. Správně, a teď mi zarecituj nějakou báseň, kterou si recitoval Santa Clausovi, teda Mikulášovi. Mikulášovi ne, paní učitelce z němčiny. Řekni mi, co si recitoval paní učitelce z němčiny. Počkej, já si vzpomenu. Die Weihnachtsmaus ist wunderbar, sogar für die Gelehrten, denn einmal nur im ganzen Jahr entdeckt man ihre Fährten. Mit Fallen und Ratten gibt kann man die Maus sich fangen, sie ist, was diesen Punkt betrifft, noch nie ins Equipas. Nevím, to prostě do pasti nevezla nikdo. Nebo děláš, že mě nepamatuju, no, to si myslím. Řekni mi něco, co to je. Něco? Já nevím, co bych ti mělo sobě říct. Jakou velikost očí máš? Fekál. Fekál. To není číslo. Velikost očí? No. Ty vole, velikost očí? Číslo si nevím. Ani... Tak můžu tam říct něco o sobě třeba. Já proč jste si vybral zrovna tuhle? No, to je dobrý téma, tak... Já si tomu nechcím říct, no. Jak jsem se s přirozenýma lidma? Je podle tebe přirozený člověk? Ale jo, má jak kafe. Jak přesně ona je? No? Já jako když dýchám třeba. Třeba teď? Teď ne, třeba já už tady do hospody prázdnej šatej. Můžeš mi říct něco o sobě? Majda. Já jsem Majda. A že máme rádi. Můžeš mi říct nějakou svůj hlavní zálibu? No, fotím a maluju. Fotíš a maluješ a... A mám predy, no.